agenda. Já vařím 360 dní, on 5, ale... 365 dní. Míša, počkej, Míša. Ne, tady hači. Co jsem, Duško? Víš, tam se strahy jdou taky. Zuzi, nejde taky. A všichni tam už jsou. No, to je celý, jo. A Nelko, ještě? A mluvte mě, budu jíst ruku. Máme, my potřebujeme ještě jednu. Dáš si taky masičko? Už si měl? Dochutnám. Čekáme na vál. Děti, majíšku. Ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů Meskalen. Jeho jméno žilo v každém stanu, v každé chatě, u každého táborového ohně. Byl přítelem a ochráncem všech utiskovaných a neúprosným bojovníkem proti bezpráví. Nechceš mi brát, doufám, můj pytlík. Aha! Již jsem v obraze. Dobrá, zapnu se. To jenom, abyste rozuměli. Teďka budete hádat, jak ten film bude pokračovat. To! Neřekni! Tak jak to bude pokračovat dál? Řekne nebo neřekne? Neřekne. Neřekne. No a to pak se nedozvíte, co jsem měl v pytlíku.
Aha. Tak řekne nebo neřekne? Řekne. A proto řekne. Čuču tam měl něco. A co tam je v tom pytlíku teda? No právě nevím, zlato. Zlato. Zlato, jo. Jo. Sušenky. Sušenky, jo. Sušenky Opávia. Jaký slon. Teda kotlík vylizaný do ruda. To jsem ani já sám nečekal. A co tam je? Havk. To má havk. Rozej nugety, bílý ksichte. Je, dostaneme bombory, děti. Děkuji. Teď. První dítě. Nejdřív dámy neukazovat. Ksichte není tam zase tolik. Tam zájemný. Ledový bombon. Ne. Pátky. Ne, já vzal to vám sněz, já se na to vykašlu, bílý ksichte. Já mám na to kdo nestih, tak nechtěl. Nezdravý. Ježiš, ale to... Hele, dětkám to nechali a babi to zebrali u obědu kotkyně. Ale to je ve vládě tam. To pofoukej. Já se tam nikdo nejdřív dámám, ale... Co ohnivá voda pro Tangua? Dostaneš tolik ohnivé vody a zbraní, kolik budeš chtít. Jen proto dojít. Se pasa sem přijíždí kolo na vozu. Balok. Můj dobrý přítel ji vede. Dozor má nějaký greenhorn. Ale ten nám nedělá starost. Děje se něco v loku? Hledám jen nějaký zápořiště. Tady ne, až tamhle v prérii. Doženou nás! Karle, nezbrza z mý syna! Tak co děti, doženou ty indiány, nebo ne, ty indiáni, ty bílí ksichty, nebo nedoženou? Zapálej jim ty... Přijde na pomoc Vinetu a doženou. Ale Vinetu zrovna chlastal. Ne, kde? Nechlastal. Že nechlastal Vinetu. Nechlastal. Ne. Vinetu tentokrát. Byl hodný. Kačenko, že ty nechlastal Vinetu. Ale já teďka nevím teda, jak to bylo. Bílej křichte, pust to dál. Ale pitík ještě mám. Dokonce dva? Ten se ponech. Dokonce dva, nech si ještě jeden. No tak. Uvidíme. Co to bylo? Slyšel jsi to? To je přece, to je, ale to jsou přece indiáni, naši první indiáni. Tak, a co když Apači vykopou válečnou sekiru a ohrozí stavbu dráhy? To už je moje starost. Ne, Mr. Center, mám příkaz ředitelství zabránit stavbě dráhy přes území Apačů. A ten příkaz provedu. Ne, to neuděláte. A kdo mi v tom zabrání? Já. Co se stane? Začnou se boxovat. Jako z Rady Kakarel. Chytil v oka. Kdo vyhraje? Ty! Ten panouch? Kdo Olda vyhraje? Ten blondák! No určitě. Vysoký blondák. A teď přijde to nejlepší. Kdo se hne? Já si dám smrti. Thank you.
důkaz, že ho... To byl on. To, aby měl důkaz, že ho zachránil on, víš? Že on si mu neukáže. Co se mnou bude, bůh? Kdyby tady byl aspoň nějaký bílej ksicht, bůh, Kajovole, dělej ksichta, dělej! Ani tady nikde blízko nějaký bílej ksicht. Tady, přesně tady. Tady. Tohle... Už je nám čočo čučí. Ne, ho čočí, teď mě nezachránit. Bílej ksichte, uřízni mě rychle od toho kůlu tady, toho kajovovskýho. Pšt, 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 tady seš. Pšt, celý den tě hledám. Ahoj, příteli. Jak to bude s těma pozemkama? Dobře, půjdeme na to bratrsky, jo? Já. Dělat, ať nám to nespadne na hlavu. Tak si chte, jdeme odsaď. Ničíš plátno, Kájo. Dobrý, nic, jedeme, jedeme pryč. Rybí dát, rybí.